Ahoj všichni, zdravím vás u dalšího dílu našeho pořadu Pohled dovnitř. Od letošní sezóny zapojuje klub FBŠ Bohemian do svých tréninků i kompenzační cvičení. Co to je? Na to se pojďme podívat. Odborné informace o kompenzačním cvičení nám zodpoví bývalá extraligová hvězda a nynější fyzioterapeutka Eliška Vrátná. Hodně málo hýbou a právě zajímavé kroužky a především florbal supluje tělesnou výchovu. A proto je důležité na ten pohyb pohlížet komplexně a děti učit kotouly a právě veškerou všestrannost pohybu. Mezi nejzásadnější, aby se děti nezranily a aby mohly hrát a dělat to, co je baví, řadím komplexnost pohybu a především to, aby trenéři to dělali zajímavý a aby přicházeli na ty tréninky s radostí a věnovali se tomu, což se mi líbí, že na Bohemce právě se tomu takhle věnují, že tam je všestrannost, pestrost těch tréninků a že učí děti od kotou přes házenou basketbal až vlastně potom se dostanou k tomu florbalu a jsou z nich lepší hráči, protože ta všestrannost a komplexnost tam hraje. Kompenzační cvičení s dětmi trénuje šéf trenér Antonín Palatinus. Ahoj Tondo. Ahoj. Jaký máš názor na kompenzační cvičení a jaký to podle tebe má vliv na děti? Tak my jsme se kompenzační cvičení snažili zařazovat do tréninku už v dřívějších letech. S tím, že letos jsme teda navázali vlastně spolupráci s Bohemia Physio, která nám trošku rozšířila obzory. Na základě toho my jsme vlastně přidali v letošním roce hodiny do haly s tím, že jsme chtěli zajistit trenérům dostatek času na nějakou úvodní a hlavní část té tréninkové jednotky s tím, že tu závěrečnou, kam ty kompenzační cvičení zařazujeme nejčastěji, jsme teďka získali víc času. Navíc včerejší přednáška s Eliškou a s Robertem pro nás byla velice poučná. Zjistili jsme jakoby, nebo naučili nás spoustu nových cvičení, které teďka zařazujeme do toho tréninku a budeme je zařazovat častěji, protože jsme zjistili, že samozřejmě tam nějaký mezery byly, ale budeme se snažit napravovat. Tak z dnešního dílu pořadu Pohled dovnitř je to všechno a já se na vás budu těšit u dalšího videa.